Nejlepší webkamery pro webmodeling. V našem oboru webmodelingu je kvalitní kamera úplný základ, protože ti nejlepší zákazníci jsou zvyklí na jistý standard. A pokud ten standard nedokážeš nabídnout, tak jednoduše nemáš šanci si takového zákazníka získat a ukradne ti ho někdo, kdo tu kvalitu nabízí. Proto je důležité vědět, s čím začít. Ušetří ti to spoustu času, peněz i nervů. Dnes se podíváme na 4 webkamery. Od úplně levné za pár stovek až po profesionální kameru za 15 000 korun. Nebudeme řešit žádné technické parametry. Jde nám čistě o to, jak to vypadá a jak to zní. Začneme tou nejhorší, tou nejlevnější, kterou jsem doma našel. A je to Microsoft Livecam HD 5000. Obraz z této kamery už můžeš vidět někde v tomhle rohu. Tahle kamera už se ani nevyrábí a její hodnota, aspoň podle ChatGPT, je zhruba 500 korun, neboli 20 euro. A ještě si můžeme rychle otestovat, jak zní mikrofon u této kamery. Tak, slyšíme se? Slyšíš ten rozdíl, který je u mikrofonu za pár tisíc a u kamery za 500? Když si při práci zapneš do pozadí ještě nějakou hudbu, tak to bude znít ještě hůř. Já se teď přepnu zpátky, ať se to video dá poslouchat. Teď si představ, že máš bohatého klienta, který jezdí v drahém autě, chodí do luxusních restaurací, nosí drahé věci a ty mu nabídneš tohle. Jednoduše nemáš šanci si někoho takového získat. Pokud začneš s takovou kvalitou, tak tvoje cesta k úspěchu bude hodně trnitá. Tohle je Logitech C925. Nejlevnější webkamera, kterou můžu doporučit. Cena začíná zhruba na 1200 korun, neboli 50 euro. Pokud začínáš a hledáš něco dostupného, tohle je skvělá volba. Obraz je solidní, mikrofon překvapivě kvalitní, takže nemusíš kupovat ani externí mikrofon. A navíc jen zapojíš přes USB do počítače a jedeš. Nemusíš nic stahovat, nic nastavovat. Další model Logitech C922 Pro Stream. Cenově se pohybuje od 1500 korun, což je nějakých 60 euro. Kvalitou je skoro totožná s tou předchozí, o trošičku lepší a i tady platí výborný poměr cena-výkon. Za mě ideální volba pro začátečníky i mírně pokročilé. A teď se posuneme o několik tříd výš. Tohle je DJI Osmo Pocket 3 s mikrofonem DJI Mic 2. Cena začíná zhruba na 15 000 korunách, tedy kolem 610 eur. Je to kamera, kterou využiješ nejen na stream, ale i na vlogy venku nebo natáčení videí ve studiu. A co je na ní super? Připojíš ji k počítači a okamžitě funguje. Žádné složité nastavování, žádné komplikace. Tak jako u předchozích kamer, které jsem ukazoval. Pro začátek ji samozřejmě nepotřebuješ. Jen jsem chtěl, abys viděl ten rozdíl mezi jednotlivými kategoriemi a kam se to dá až posouvat. A závěr? Za mě jasnou volbou je značka Logitech. Ať už ta C922 nebo C925, všechny v téhle třídě a vyšší jsou naprosto top. Pro začátek i pro mírně pokročilé. A ještě jedno varování. Za každou cenu se vyhni značkám jako je Niceboy, Hive, Trust a podobným. Na první pohled mohou působit jako fajn webky, ale věř mi, opravdu fajn nejsou. Problémy s kompatibilitou, sekání obrazu, špatný mikrofon a x dalších problémů, pokud si zvolíš budget kameru od takových značek. A to ti říkám jako někdo, kdo těch kamer zkoušel opravdu hromadu. Tady vidíš závěrečné porovnání, když si přepnu tu C922 za zhruba 1500 korun a mezi tím DJIkem. Jo, vidíš ten rozdíl? Tohle naprosto stačí. Super mikrofon, super video. Na začátek, pokud si mírně pokročili, naprosto OK. A pokud se chceš stát naší modelkou nebo modelem, tak tohle všechno budeme řešit individuálně a pomůžeme ti, jak jen budeme moct. Takže se neboj nám napsat s jakýmkoliv dotazem. Náš kontakt najdeš na našem webu.